V Brně je teprve 3 měsíce. Přechod na vysokou školu, stěhování do jiného státu. Hlavní důvody, kvůli nim se Luisa Ripová rozhodla využít služeb poradenského centra. Chcela som ich využiť, pretože som navštevovala terapie už v Bratislave. A keď som prišla do Brna, tak som mala také obdobie, že som mala pocit, že by som aj tu potrebovala chodiť na terapiu. Keď sa chce Luisa poradiť zejména o tom, zda terapii opravdu potrebuje. Zajímá ji také, do jaké míry môže jej mentální zdraví ovlivňovať jej studijní výsledky i studium samotné. Našla som takú psychologičku, ktorá bola najpodobnejšia tej mojej v Bratislave. A u nej som si pozerala termíny a žiadne nemala. Skúšala som to asi 3-krát v jednom týždni a ani raz tam žiadne termíny neboli vypísané. A zaplnené termíny měli v blízké době i všichni ostatní psychologové. Proto se Luisa na žádnou konzultaci nepřihlásila. Počká, jestli se situace změní v jarním semestru. Poradenské centrum Masarykovy univerzity nabízí studentům až 5 bezplatných psychologických konzultací. Zájem o tato sezení je velký, a to i přesto, že nemají suplovat dlouhodobou terapii. Nepokrývají ale ani urgentní případy, které je potřeba řešit ze dne na den. My ten zvýšený nárůst pozorujeme v tom meziročním průměru už třeba 2. rokem. Mezi tím říjnem a lednem máme těch konzultací obvykle nejvíc. V říjnu už je semestr v plném proudu, to znamená, studenti už se setkávají s nějakými prvními stresory a uvědomují si, že třeba na to nemusí být sami. V tom lednu a tady tomhle období, tak tam samozřejmě už to jsou zápočty, zkouškové a podobná vlna se nám opakuje potom vždycky na jaře. Psychologové volné termíny vkládají zhruba na měsíc dopředu. Zároveň se mohou uvolnit i tehdy, když někdo domluvenou konzultaci zruší. Doporučuji tedy pravidelně kontrolovat web. Poradenské centrum zřizováno Masarykovou univerzitou plánuje v nejbližší době své kapacity navýšit. Chtělo by navázat spolupráci s řadou nových odborníků. Pro Mone TV Lucia Farkašová a Alice Holáňová.